Dobrý večer, přátelé, tady v Hronově po dvou letech, no po třech, po dvou vlastně. Loni byla ta korona, že jo, a předloni pršelo, nebo loni pršelo, já už ne, já už toho zmatek, to nevadí. Po dvou letech vás tady zdravím všechny ve spolek, známý, neznámý, vlastně všechny známý skoro, se mám povídat. Takže my doufám, že si to užijeme dneska, protože počasí mají tu nám přijde, takže nebude pršet, takže pojďme do toho. Do té jedné hodiny, možná to přetáhneme o trošičku, tak pojďme, z Rock'n'Roll Splašený kůň!